Ale se ukázalo. Prostě jdu rovná do dneska a zvládneme to. Tady máš tady. Hele, ty jsou hrozně hezký, koukej na ně. Máro, jak se cítíš? Dobrý, jo? Výborně. Těšíš se? Těším se, moc se těším. Máš trému? Moc se těším. Máš trému? Tak co ty, Alex? Je to v pohodě. Jako, jo, docela jo, ale jsem usilnej a vidět, že jo. A co? Co vy dva máte trému? Ale bude to pekelý vystoupení s Rašmi Kretem. Ale přišlo hrozně málo lidí. Hrozně málo lidí, ano, vidíte, tady nikdo není. Ještě nám povězte, kdo vás přišel z Student Studia podpořit. Petr Paláváš, Majka, Adelslava Hleděncová, Majka Léna Maj, Majka Léna, která ráda slaví Maj. Taneční skupinu Freedom Studio. Takže někteří tvrdí, že street dance a oblek nejde dohromady. Nebo vůbec sujdap se nejde dohromady. Freedom Studio, taneční skupina Freedom Studio nás přesvědčilo o opaku, takže poprosím, abyste všem pomohli, všem 7 účastníkům, abyste pomohli pouštným podleskem. Takže Freedom Studio! We have to go back in time.
Skupina Street Dance Studio. Posledně jsme pouzdrý pokles pro tento mladý dynamický celek.